Tak já vás zdravím, chlapi, vítejte u dnešního videa a pojďme si probrat pár situací, které se vám určitě stávají také a mně se také stávaly a dneska už vím, proč to tak bylo. Určitě máte nějakou kamarádku nebo spolužačku nebo třeba i kolegyni v práci, kterou byste chtěli a vám to s ní pořád nevychází. Snažíte se na ní udělat dojem a jednu dobu to vypadá dobře, po druhý to zase vypadá, že vás absolutně nechce, že vás ignoruje. A vy stále nevíte, proč to tak je. Jednou se k vám má, je pozorná, dotýká se vás, je na vás milá. A po druhý zase je třeba chladná. A vy pořád tápete a nevíte, čím to je. Vybavuje se vám některá tahle situace? Já to zažíval často tohleto. A vy to určitě zažíváte taky. Nebo máte kolegyni v práci a jednou je na vás milá, po druhý zase ne a vy už absolutně nevíte, co máte dělat. Tak zkoušíte být třeba extrémně pozorný, ale ono to nevychází. Potom třeba zkoušíte být takovej bad boy, takovej grázel a automaticky je ještě víc chladná potom k vám. Nebo se snažíte se jí zalíbit dárky nebo pro ní něco udělat a ona to absolutně neocení. A potom je tam tím nějakým volem, který absolutně si říkáte, jak ona ho může mít, jak ona s ním může být. Vždyť co má on, co já nemám, si říkáte. Já věřím, že tohle se vám určitě stává. A nebo máte spolužačku a je to to samé, jednou se na vás směje, po druhý vás ignoruje a vy absolutně netušíte, proč to tak je. Ale dobrá zpráva je ta, chlapi, že všechno je to psychologie. Není to nic jiného, je to psychologie mezi mužem a ženou. A tohle to všechno se dá pochopit a naučit. A já mám pro vás teď skvělou zprávu. Já jsem pro vás připravil 3dílný online trénink Jak zbalit kamarádku. Odkaz vám nechám pod videem, je to www.jakzbalitkamarádku.cz. Takže určitě se na to podívejte a všechno vám to začne dávat smysl, protože jsem si to ověřoval léty, než jsem tohleto všechno pochopil. Však ne nadarmo, dneska mám třeba za partnerku, s kterou jsem ve vztahu už 6 let a jsem spokojený, tak mám bývalou kolegyni z práce, kterou jsem zbalil. A všechno se to dá naučit a pochopit. A teď máte tu možnost i vy. Takže pod videem vám nechávám odkaz a pojďme se učit a zdokonalovat. Čau. Pánové, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a hlavně sdílet toto video. Tím dáte vědět co nejvíce mužům. Také nezapomeňte sledovat naše stránky Akademie flirtu a naše termíny. Nezapomeňte se registrovat do tréninku zdarma Zákony atraktivity. Také sledujte naše facebookové stránky, kde neustále rosteme. A vyzvedněte si dárek e-book zdarma, čím muži odrazují ženy. Budu se na vás těšit u dalšího videa nebo na naší živý akci. Veškeré odkazy vám také nechávám pod videem. Mějte se báječně a uvidíme se. Forces.